Ahoj, vítá vás Darie. Dneska vám přináším lednovou soutěž, ve které můžete získat zajímavé ceny. Tak, pravidla soutěže jsou úplně jednoduchá. Stačí, když odpovíte na soutěžní otázku, kterou se za chvilku dozvíte, a to nejpozději do 22. ledna do půlnoci. Odpovědi můžete zasílat na můj e-mail, který teď vidíte před sebou, anebo mi je poslat na Facebook. Tak, nejrychlejší z vás, ten, co odpoví první správně, získá první místo a první cenu. Další tři, co budou odpovídat po něm správně, si rozdělí druhé, třetí a čtvrté místo podle toho, v jakém pořadí správně odpovídali. A o co že budeme hrát? Na čtvrtém místě můžete získat mnou navržené čtyři mandaly, každá pro jeden živel, které si následně můžete vytisknout a vybarvit a třeba nad nimi meditovat nebo je použít jako symboly živlů ve svém kruhu a podobně. Na třetím místě můžete získat 30% slevu na nákup v mém kruhu, která bude platná do konce tohoto roku a můžete ji použít na jakékoliv produkty, které v kruhu nabízím. Na druhém místě můžete získat e-book Napříč osudu, což je kniha, kterou jsem napsala. A na prvním místě můžete získat 50% slevu na nákup v mém obchodu. Zase bude platný do konce roku a můžete ho použít na jakékoliv produkty. Tak a jakáže bude soutěžní otázka? Pozorně poslouchejte. Bude to hádanka. Jsem každé knihy stranou poslední. Jsem temnota noci, než se rozední. Z výšin poznání dopadnu na zem. Na zem. Jen krok je země blázen. A otázka zní, kdo jsem? Takže ještě jednou zopakuji. Odpověď na tuto otázku posílejte nejpozději do 22. ledna do půlnoci na můj Facebook nebo na můj e-mail. A samozřejmě nezapomeňte napsat své jméno. A nějaký, posílejte to, když na Facebook, tak mi napište nějaký svůj i platný e-mail, abych vás potom mohla snáze kontaktovat a snáze vám mohla výhru poslat. No a zveřejnění, jak vlastně soutěž dopadla, potom proběhne na Facebooku 24. ledna, takže ho určitě nezapomínejte sledovat. A na Facebooku také najdete kompletní pravidla soutěže a znovu tam bude ještě napsaná vlastně soutěžní otázka, abyste nad ní mohli lépe přemýšlet. Tak, přeji vám hodně štěstí do soutěže a uvidíme se příště. Ahoj! Jsem to nestopla.